Co, jak to zvládáte? Dobrý den. Děkujeme. Všechno dobré? Zatím, jo. Vypadáte pěkně. Počasí máme vymodlené. Když jste šli spát? Mí brzo. Kolem 11. Kolem 11. A stávali jste? Já opěti. Opěti. Tak děkuji, nech vám to všechno dobré dopadne. Počasí vyjde, takže držte se. Děkujeme. Držte se. Pěkný den. Také.